Dobrý den, milí diváci a posluchači Příznaků transformace. Vítejte u dalšího podcastu, čtvrtého podcastu. Zima přišla nečekaně, ne jako když silničáři řeknou, že, že, nečekali, že bude sněžit, ale teď to bylo opravdu velice nečekané, aspoň tady, tady u Prahy, jinak v západních Čechách to už dávno řádilo, ale zažili jsme opravdu velice nádherný teplý listopad a pak na 1. prosince aspoň tady u nás tedy začalo sněžit a začaly přicházet ty mrazy už ke konci listopadu takže jsem byl v rámci zdravotních stránek jsem byl překvapený takže plný nos ale to k tomu prostě patří to si myslím, že na ty Vánoce prostě patří dělat si ty čaje bejt v postýlce a prostě užívat si O tom, by být, o tom by měl být zakončení roku, protože už jenom z toho důvodu, že se do z nás celý rok se, se, za, se za něčím ženeme. Snažíme se, aby ten rok prostě byl co nejlepší, což je taky takový zajímavý, že vlastně si to lidé rozdělují na ty roky. Jo, že Je to vlastně jedno, je to úsek času, nemá to nějak na nás větší vliv, ale my ty roky si prostě vždycky rozdělujeme. že v tomto roce se stalo, stane nebo stává takovéto věci, nebo vždycky se říká, tak příští rok už to bude lepší, najdu si partnera, najdu si práci, budu šťastnější, začnu meditovat třeba, začnu žít zdravěji. A vždycky to rozdělujeme na ty roky, což jsem vždycky bral trošku jako takovou zvláštní, zvláštní fenomén rozdělovat to na ty roky, ale přece jenom máme zakončení toho roku a myslím si, že spousta z nás by mělo skutečně odpočívat. A ne každý třeba asi může, ale ty Vánoce, vlastně, které přicházejí, tak má na ně každý jiný pohled. Někdo říká, že to jsou svátky komerce, někdo říká, že to jsou rodinné svátky, někdo to bere i z náboženského hlediska. Ale prostě jde o to, že opravdu Vánoce tady vždy byly a jo, myslím s tím v poslední době samozřejmě víme, že třeba Slované to měli trošku jinak, ale uh, Vánoce už jsou opravdu součástí naší kultury. Nevidím na tom úplně nic špatného, samozřejmě co se týče té vší komerce, že jsou dárky všude, jsou akce a tak dále, tak to nemá s vánoce nic společného, to je prostě součást systému, ve kterém žijeme. A nejsou to jenom Vánoce, jsou to, jsou to Velikonoce, je to i nově příchozí Black Friday, je to zpátky do školy. Jo. Myslím si, že během roku je spoustu, spoustu událostí, které můžou obchodníci využít ke slevám a k různým lákáním na své produkty, což samozřejmě, pokud je člověk uvnitř silný, tak se tím samozřejmě nenechá ovlivnit. Jo. Tady jde o to, že spousta lidí to třeba vyčítá, jo, že, ale prostě každý, kdo se tím nechá ovlivnit nebo třeba nakoupí víc věcí, než by vůbec musel, protože to je ve slevě, tak to je, myslím si, jeho problém a nás to vůbec nemusí nějak vzrušovat. Tam bych viděl ten hlavní rozdíl o tom, že každý má opravdu svobodnou vůli a když já jsem prostě takovej, nebo nemyslím s ním přímo já, protože já taky docela třeba rád nakupuju přes internet, Věci, kterými který dělají dobře třeba. Ale pokud uh, já prostě nejsem takový člověk, že třeba se nenechám tím strhnout, tak prostě nechte ostatní, ať si to užijou, uh, to je zase další věc. Jo, vykřikovat všude kolem sebe, že to jsou prostě svátky. Komerce, že jsou lidi idioti, že prostě tomu podléhají, tak si myslím, že to je každého věc, jo, stejně jako se vším. Ať už je to v rámci jakýhokoliv životního stylu, je to prostě vždycky vždycky každého věc. Já jsem někdy přímo na ty Vánoce, noc, tak samozřejmě od té doby, co jsem zjistil, že není Ježíšek, což byly moje nejkrásnější časy, kdy jsem prostě po večeři šel dolů do svého pokoje a tam jsem prostě seděl a úplně jsem, úplně jsem cítil, věděl jsem, slyšel jsem, jak tam ten Ježíšek je, jak tam, prostě dává ty dárky a to je to opravdu úžasné, co všechno ty děti dokážou vnímat. Samozřejmě Ava říká, že to je obrovská lež a docela jí to vadí, ale já bych to tak úplně třeba neprožíval, protože mě to opravdu velmi, bav, velmi bavilo a je dobrý to vidět třeba na svý neteři a synovci, jak prostě neteř už teda už, už dávno něco ví, ale hraje, hraje ještě divadlo pro synovce, který je mladší a to je prostě, já myslím, že se to pamatuje každý z vás. Ten, to období, kdy tomu skutečně věřil a byl to ten opravdu duch Vánoc, bylo to to, byla to ta esence celých těch Vánoc, prostě to, to napětí, to očekávání, jo? taková ta kouzelná, ta kouzelná atmosféra. Takže já se na to určitě moc rád vzpomínám, i když Vánoce nikdy pro mě nebyly nějak extra důležitý, nebo Málo kdy jsem cítil, ale je třeba fér, říct o tom, že vlastně já jsem měl jedny Vánoce, to byly ty, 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 které jsem strávil s rodinou a pak druhé Vánoce, které už letos po třetí oslavím se svojí manželkou. A tam je to samozřejmě něco úplně jiného, protože u nás, co si pamatuju, tak o Vánocích prostě jsme se sešli u té u večeře. Babi, děda, já, táta, máma, brácha, strejda, jo, tátovo brácha teda. Takže jsme se tam vždycky sešli a dali jsme si do chřtánu nějaký dobrý, nějaký dobrý jídlo, zbožňoval jsem řízky a bramborový salát od mámy, ty byly úplně výborné. Protože ona to obírala, děda měl třeba krkovičku a to už bylo na mě moc, moc jako nemaso, Takže, ale zbožňoval jsem to, a pak jsme prostě dojedli, já jsem rychle běžel dolů a čekal jsem prostě na ten zvoneček, až přiběhnu a prostě otevřu ty dárky. Opravdu jsou to krásné vzpomínky, vůbec nepřemýšlím nad tím, jestli to byla léž nebo že milhali, ale byly to prostě krásné vzpomínky, rád na ně vzpomínám. Pak samozřejmě lidé ubývali díky, díky osobnosti, kterou má moje máma, která samozřejmě vyhnala všechny lidi z baráku. Stejda se odstěhoval, samozřejmě našel si i partnerku, takže samozřejmě tam o to nejde, ale jde o to, že s ní nikdo doma nevydrží. Takže jsme pak strávili Vánoce bez trejdy, pak se odstěhoval brácha za svojí, za svojí nynější manželkou, takže vlastně odešel brácha, že už jsme tam byli jenom v pěti. V roce 2013 zemřela babi, takže od roku 2013 už jsme tam byli jenom ve čtyřech. No a před třemi lety, nebo no, před dvěma a půl rokama jsem se odstěhoval já, takže e, vlastně už jsou tam jenom ve třech a samozřejmě jsou tam takové rozbroje, že ty Vánoce už neslaví, takže děda nahoře sám a rodiče jí dole sami a asi jim to i vyhovuje, je to její věc. <laughs> Ale protože e, tyhle ty doby vlastně skončily, pro mě už to potom bylo Hmm, nevím, jestli jste to zažili, ale samozřejmě tam u nás funguje jisté soupeření, ať už teda o naší přízeň, pozornost nebo lásku, eh, což tam u nás není úplně eh, známé slovo láska, tam je to jenom něco, co oni si myslí, že je, eh, protože tam nejsou schopní prožívat, takže vlastně při tom štědrovečerním večeři eh, jsem byl vždycky mezi nima a vlastně Každý minutil to svoje, dělá minutil svoje řízky, svůj salát, máma svůj salát, svoje řízky. A já jsem si musel od každého něco dát, všem jsem to musel pochválit. A oni samozřejmě koukali, jak moc mi to chutná, jestli to je jejich. mi chutná víc než, víc než to druhého, což mi přijde úplně směšný. Ale samozřejmě takhle to je. Pardon. a e, Takže to bylo občas trošku náročné, a proto jsem teda rád, že jsem mohl začít trávit. Vánoce právě e, s manželkou. E, já to budou třetí Vánoce, už se na to těším. Samozřejmě jako většina dospělých se nejvíc těším na, na jídlo. E, Nebo spousta lidí zase má to, že musí kvůli tomu uklízet, musí vařit a takovýhle věci. Já myslím, že to není úplně povinné, jo, že to zase si děláme my sami. E, že to není tak, že prostě já nevím, přijede návštěva, tak musí být uklizeno, musí být napečeno, musí být navařeno, jinak prostě budeme, já nevím, špatní lidé, nebo nás budou pomlouvat, já myslím, že je to je úplně jedno, protože opět jde zase jenom o jejich pohled. Tam je třeba, vždycky mám takovou, takovou frázi, která je teda z angličtiny, ale když se převeze, převede do češtiny, tak to vlastně zní, že to, co oni vlastně si o mě myslí nebo říkají, mě nedefinuje, jo, což je prostě holá pravda, že to, že to právě se stává, že my tomu uvěříme a proto nás to začne definovat, čili pokud mě třeba jako rodina celý život říkala, že jsem líná, tak jsem samozřejmě dopadl jako líný člověk, který vlastně nedělal nic extra fyzickýho. No protože samozřejmě, když to slyšíte celý život, tak se, s vámi, tak se to s váma začne stotožňovat, začnete se s tím stotožňovat a začnete to vlastně dělat a ty lidé, kteří vám to takto to naočkovali, vlastně se tím jenom utvrzují a říkají si, no já měl pravdu, já měl pravdu, on je opravdu línej, že jo. No a ještě mu to předhazují tomu člověku a tak dále takže právě pokud někdo třeba přijde a začne vám něco vyčítat, že třeba nemáte uklizeno nebo že jste třeba nenapekli, tak prostě to je to jeho problém, protože vy jste udělali to, co jste chtěli udělat. A co je důležité? A pokud vás baví uklízet a péct a vařit, tak si prostě pečte, uklízejte a vařte. To je naprosto jednoduché. A hodně mi v tomhle to pomohlo, právě v tomhle tom problému, že o mě něco říkali a já jsem se s ním začal sotožňovat, až když jsem zjistil, čtyři dohody. To mě velmi, velmi pomohlo. Samozřejmě všechny ty, všechny ty dohody jsou naprosto skvělé, ale to dělej vše, jak nejlépe dokážeš. To je, to je, tak krásná věc, protože když, když se snažíte neustále splnit očekávání někoho jiného, nebo se snažíte být jako někdo jiný, tak vždycky je důležité si uvědomit, dal jsem do toho všechno, já to mám třeba z, z takovým, že nechci nějak se tady zaklínat, ale rozhodně nejsem jako extra šikovný. Je fakt, že prostě moje, moje, ruční, ko, moje ruční koordinace prostě není úplně, úplně ideální. Spíš jsem šikovnej na počítač nebo tak. Ale ty manuální věci ty jsem se naučil až pořádně v práci, protože samozřejmě rodina mě k ničemu nepustila, protože oni to sami uměli nejlépe tam to bylo tak, že tam samozřejmě fungují ty rodinné vzorce, že, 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 že prostě děda s tátou se navzájem, hejt, se navzájem hejtujou, že ten druhý to umí líp, jo? A vlastně neustále se jenom na sebe sti, jako stěžujou a prostě je to úplně nesmysl. A já jsem samozřejmě vždycky měl problém s tím, že jsem něco udělal a pak jsem vlastně skytal pouze kritiku, co všechno je tam špatně a tak dále. A pak když, mi právě, pak když jsem si právě uvědomil díky těm čtyřem dohodám, že jsem do toho dal opravdu všechno, udělal jsem všechno nejlépe, jak jsem dokázal. Tak je to vlastně úplně jedno. Protože když jsem třeba něco opravdu odflák, někdo mi za to skritizoval a já jsem si řekl tak, dal si do toho všechno nedal. Tak máš ještě co zlepšovat. Ale jakmile jsem do toho opravdu dal všechno, tak. Pak už nebyl vůbec problém s tím, že někomu se to nelíbí, tak je to tvůj problém. Já jsem udělal všechno, co jsem mohl. Takže i tohle to můžu říct třeba v rámci, těch, v rámci těch Vánoc, protože mají lidé velká očekávání, hlavně třeba někdo z rodiny, že jo? že se o ně postaráte nebo že prostě připravíte nádherný večer. A právě o tom to nikdy nebylo, tyhle ty Vánoce. Nik, jako nikdy to nebylo o tom splňovat očekávání nebo třeba zvyšovat laťku, ať už třeba z dárky, jo, známe to, že třeba děti bývají stále více a více rozmazlenější a to, co jim třeba stačilo během prvních Vánoc, které si třeba pamatují, že dostali nějakou panenku nebo já nevím něco, tak vlastně za X Vánoc dostanou telefon a ještě se na vás jako šklebí, že co si to jako, co, co, že, že chtěli prostě iPhone třeba, jo, a to je prostě, to, že se tam zvyšují neustále to očekávání, zvyšují se ty, se ty požadavky a tak dále. A to prostě myslím, že není úplně dobrý k těm Vánocům. Jo? vyvíjet na sebe nějaký tlak v tomto ročním období právě na konci roku, kdy má člověk spíše odpočívat nebo slova neslavili, jo, prostě zase ten zimní slunovrat, tak my se ke konci roku ještě více a více vyčerpáváme, což si myslím, že není úplně, úplně dobré. No, dneska mi to teda chrchlá pěkně. E, takže jako nevidím to úplně tak, úplně tak tragicky. Důležité, jako na Vánocích je důležité to, že člověk si prostě odpočine, stráví třeba čas s rodinou, což mě nikdy nějak nebavilo, ale z, ale z důvodu, které třeba víte, pokud jste se dívali na nějaká moje vysílání, tam samozřejmě o mojí rodině se dá mluvit e, obsáhle, jo, ale vlastně nic to, nic to nezmění, je to jenom o to, abyste trošku lépe pochopili moji situaci, e, protože e, se spíš v životě setkávám hodně z, jako s lidmi, pro které, pro které rodina znamená úplně všechno a tak takovým lidem se ani neopovážím říct, jaký mám vztah k té rodině, ale je to opravdu zase na, in, na individuálních zkušenostech, který s nimi máme, e, takže opravdu a těším se na Vánoce, těším se na jídlo, těším se na dárky, samozřejmě těším se na všechno, těším se i na zakončení roku. Samozřejmě ta, ta doba jako bývá velice hektická, hlavně víkendy. Jo? To, když někam jdete v tom prosinci někam o víkendu do nějakého obchodějáku, tak prostě tam, tam je to vždycky peklo, ale to je prostě to je prostě na každém. Já no, třeba radši objednávám přes internet, ale je fakt, že právě přes ten internet si to, si to, volí pořád víc a víc lidí. A pak se právě stává, že ty různé zásilkové služby už nestíhají. Hlavně Česká pošta, ta je vždycky přehlcená já se vůbec nedivím. Jo, zase uh, někdo si na to může i stěžovat. Já samozřejmě jsem byl kdysi taky takový, že prostě proč mi to nemůžou doručit, že to je prostě to je stejný přístup, jako když jedete v nějaký zácpě a říkáte si, kurva, kde se berou všechny ty lidi, proč všichni jedou tady zrovna. A co tam děláte vy? Jo, to je vždycky nejlepší, jo, třeba bych to převedl na nějaký dobrý příklad, tak uh, to třeba vždycky říká děda, že jde do Kauflandu ve čtvrtek, když jsou slevy a on říká, tam je vždycky takových důchodců, oni se snad bojí, jako kdyby jim to někdo ukrát nebo to a já si říkám, úplně, že jemu to se, se to říct nedá a já si říkám, no a co tam děláš ty, teď ty seš jeden z nich prostě, jo tak si lidi třeba neuvědomují, že vlastně všichni ty lidi třeba v zácpě jsou tam ze stejného důvodu jako oni, nebo jo, že nemá vůbec smysl se na to stekat. To samé i, i, i právě o těch Vánocích. Jednou se mi stalo, že jsem byl nakupovat 23. Buď to bylo 22. nebo 23. Já nevím, jestli ještě nějaký obchody měli otevřeno, ale myslím si, že 23. ještě jo. A byli jsme v Tesku v Plzně na Rokycanský. a opravdu jako bylo vidět, že spousta lidí to nechal na poslední chvíle jako já, takže bylo to velmi náročné, ale zvládnu jsem to už, že to určitě tak 8 let zpátky, jo? že to není zase současně, protože já takhle scháním dárky vlastně uh, postupně. Jo? Není to tak, že bych si psal seznam, ale prostě někde jsem, něco vidím, řeknu si, a pro toho ještě nic nemám, tak to prostě pořídím a, a je to. Takže uh, moc se na to těším, uh, je to rozhodně, není to nic, co by mi vadilo, není to zase nic, na co bych se nějak extra těšil, vždycky Vánoce přišly rychle, uh, velmi rychle, Já třeba si pamatuju dřív, že jsem si vždycky na konci listopadu jsem si v Excelu udělal tabulku, to jsem byl ještě, no tak jak, tak jak říkám, no věřil jsem třeba v Ježíška, nebo. pak, pak i, když jsem v ne, i když jsem v něj nevěřil, tak jsem se samozřejmě těšil na dárky, já jsem si vždycky vytisknul v Excelu tabulku, dal jsem si ji na skříň s oblečením, k tomu jsem si dal propisku nebo fixu a kroužkoval jsem si dny. Jo, vlastně až do 24. A pamatuju si, jak jsem vždycky si je kroužkoval ráno, že jo, jsem se zbudil a zakroužkoval jsem si to. Pak už jsem byl tak nedočkavý, že jsem si to kroužkoval večer, ještě než jsem šel spát. A pak už samozřejmě už jsem měl chuci to kroužkovat odpoledne už den dopředu, jo. takže prostě jako kdyby to mělo urychlit, prostě mazet. Jo. A samozřejmě adventní kalendář, ten, ten mi nikdy nevydržel, uh, protože já jsem vždycky, uh, no byl jsem v rámci těch věcí jsem byl <laughs> velice vynalézavý, takže já jsem vždycky opatrně prostě otevřel tu krabici dole, jak je to úzký, tak jsem si ji tam vždycky natrhl, otevřel. Vyjel jsem s tím platem, vysypal jsem z toho, z ty čokolády, narval jsem si to do chřtánu, zase jsem to tam vrátil, zadělal jsem to a pak už jsem jenom ty okýnka otvíral. a <laughs> stálo mi to za to, že jsem vlastně 24 dní neměl co, co jíst nebo prostě nemohl jsem se těšit na sladkost, ale dal jsem si ji prostě jednou naraz všechny. <laughs> takže takovýhle věci jsem dělal, no. takže že Vánoce prostě jsou, jsou jako skvělý, já se na ně rozhodně jako těším a vůbec bych nějak neřešil, jestli jsou to svátky tohodle nebo tohodle, samozřejmě je to důležitý v rámci našeho slovanského původu, jo, protože víme, že samozřejmě to náboženství vlastně naroubovalo na všechny ty růz, naše zvyky, ty svoje zvyky, že jo. Vlastně pozměnilo se to, aby lidé prostě zapomněli na svůj původ, na své tradice. Já vím, že to je prostě typický způsob vlastně rozbíjení společnosti, ale ja, v rámci tohohle bych to zas tak, tolik ne, zas tak tolik neřešil. Důležité je, jak to vnímáme my a ne, jak nám to dává třeba eh, najevo Média, systém nebo církev, takže to bych chtěl říct takhle k Vánocům. Myslím si, že i ten konec roku je zajímavý v rámci třeba i nějakého, jak se, jak se lidé dávají předsevzetí. Na to mám taky dobré vzpomínky, od té doby už to, samou, už to samozřejmě nedělám, protože to byly takové hloupé předsevzetí, že jsem je hned Droidem porušil. Jako třeba si pamatuju, že jsem prvního, jako prvního Silvestra jsem opravdu. By, co jsem pil alkohol, tak jelikož samozřejmě můj, v, mý, v mý rodině ten ten alkoholismus docela jako se předává nebo v naší rodině je dost, tak jsem se, tak jsem se prostě šel, tak jsem šel spát a říkal jsem si, ty, tak už nebudu pít alkohol, ne. a ráno jsem se zbudil a měl jsem hroznou žízeň, tak jsem rychle popadl skleničku a tam byl nějaký šampaňský, jak jsem říkal, tak nic, ale stejně jsem pak pil, takže ale musím říct, že už mě to vadilo, jak jsem si dával, před, ale jak jsem si předsevzetí a nikdy se mi ne, jako nedodržel. Tak jsem si dal předsevzetí, když mi bylo 15 nebo 16 možná, no tak před, před těmi 12 lety a dal jsem si předsevzetí, že se nebudu nikdy česat. A musím říct, že 12 let to prostě držím aktivně. Čili když jsem měl další nebo dlouhý vlasy, tak jsem vždycky si to jako splácnul rukou, jenom hřeben jsem prostě nepoužil celých 12 let a vám mě do toho nutí, ale právě kvůli tomuhle předsevzetí, který jsem si udělal, tak mě spíš nutí, abych se ostříhal, abych právě ten hřeben nepotřeboval, protože já bych ho ani nepoužil, protože mám předsevzetí, který drží už 12 let, takže to je taková jenom sranda, jenom... <laughs> že už jsem opravdu měl dost toho, jak to nikdy neplním, takže jsem si vybral přece vzetí, který byl dost jednoduchý, prostě nečesat se. No, takže rozhodně i Silvestry mám rád. Silvestry, na to jsem vždycky zažil různý strandy, jo, hlavně člověk prostě se jen tak se prostě dá nějaký ten alkohol, udělají se chlebíčky, udělají se bramburky prostě a člověk si tak nějak užívá, jo, je to fakt krásné, mě, mě, to baví, samozřejmě nesmí se to nějak přehánět nebo cokoliv, já jsem třeba, já jsem třeba Silvestry, dokud jsem byl u nás doma, tak jsem je neměl rád, protože samozřejmě všechno, co jsem nenáviděl na svých rodičích, se u těch Silvestrů zmocňovalo, umocňovalo, a pak když jsem je začal trávit, takže jsem už opravdu mohl jezdit někam jinam, což bylo, jak říkám, v těch 15 letech jsem, myslím, měl prvního, Prvního Silvestra u kamaráda, v, v, jako ve vesnici, kousek dál. A od té doby už jsem vlastně nik, už jsem nikdy na Silvestra nebyl. Myslím, že jednou jsem byl na Silvestra s tím kamarádem. A no, nebylo to zase tak hrozný, ale každopádně od té doby už jsem vždycky byl na Silvestra pryč, takže to už mě docela bavilo. Nebej doma, kde prostě opravdu jsou všechny ty traumata zažitý, ještě spojený s tím alkoholem těch rodičů. Uh, tak tam to nebylo úplně jako ideální, nebylo to pro mě příjemný prostředí, takže jsem se vždycky snažil jít jít pryč, pak jsem teda jednou se nechal překecat, abych strávil Silvestra v, ve městě, jo? prostě jakoby ne v rodině, jakoby v domě někoho, nebo prostě v bytě někoho, ale strávil jsem Silvestra uh, ve městě a to bylo něco naprosto příšerného, to už bych nikdy, nikdy nechtěl, protože jsem nikdy nebyl člověk, který by který by chodil nějak do společnosti. Nikdy se nebyl společenský typ. Je jako jedna věc je třeba přednášet před lidma, nebo jít na nějaký festival, nebo jít na sraz, který byl včera. To je jiná věc, ale prostě opravdu takhle chodit mimo svojich komfortní zónu, nebo mimo nějaký dům někoho, to opravdu není vůbec pro mě. Jo? Lidi, kteří musí vymetat prostě hospody, restaurace, nebo nějaký bary, to vůbec na mě nikdy nebylo. Takže jednou jsem to udělal a opravdu už nikdy více, nikdy více. Takže, ale abych nemluvil jenom tady o tom, o těch Vánocích a, a o tom, o tom novém roce, tak tam by třeba mohli být i, uh, mohli bychom si dneska vzít i nějaké, i nějaké jiné téma. Samozřejmě nechci se nikdy držet nějak striktně toho tématu, i když to z toho docela vyplyne. Když jsem dělal právě ty různé podcasty, nebo jsem dělal podcasty na ty filmy, tak tam samozřejmě mě, mě, mě od té doby napadlo spousta filmů, ale jeden film, který mě opravdu velice fascinoval, natchnul mě i v rámci psychologického hlediska. A samozřejmě, když jsem ten film viděl teď, tak vlastně po, já nevím, po pěti letech, protože už je starší tak jsem v něm viděl obrovské množství jiných věcí, jo. takže mě ten film natknul ještě víc a, e, a zajímavé je, že na ten film jsem opravdu čekal jako na smilování, protože vlastně tam hraje Mel Gibson a já jsem ho vždycky zbožňoval a on v roce 2004, že jo, udělal to, to umučení Krista, za, to, že mu, za, což mu za, za což mu samozřejmě Hollywood chtěl udělat stopku, protože tam samozřejmě, no, víte asi, a on potom měl samozřejmě nějaký průšvih, který si myslím, že na něj byly i z části nasazený, jo, prostě bylo to, bylo to nějakým způsobem ovlivněný. A v Hollywoodu mu, mu právě dali stopku. A tohle byl jeden z prvních filmů, právě při jeho návratu, asi po pěti letech, kdy teda mu Hollywood dal zase šanci. No a já jsem viděl ten trailer a věděl jsem, že to prostě vyjde někdy za tři čtvrtě za roku. Já jsem v opravdu tři čtvrtě roku, jsem se minimálně jednou týdně díval na ten trailer a opravdu jsem se na to obrovsky těšil. Nikdy v životě jsem se tak moc, ne tak moc netěšil na žádný film jako na tenhle ten, jo? nevím vůbec proč. No ale samozřejmě, když jsem ho viděl tak po druhý, tak už opravdu chápu, proč jsem se na něj tak těšil. No jmenuje se to Pan Bobr, uh, The Beaver. Uh, vím, že to zní jako divně, ale je to opravdu naprosto úžasný film. Včera jsme to viděli s Avou a tam jde o to, že on je prostě v depresi a, na, a, a najde si Maňáska, který skrze něj si prostě řeší svoji, svoji osobnost, jakoby negativní. Ale je to opravdu, je to fakt úžasný film a moc se mi to líbilo, takže když by ještě někdo chtěl nějaký typ, tak pan Bobr the Beaver, prostě pecka. No a rozhodně doporučuji v angličtině s titulkama, protože hlas Mela Gibsona a jak to zahrál, já opravdu, když jsem to viděl ještě včera znova, tak jsem se opět utvrdil v tom, že tohle, dle mě, je, byl jeho vrchol herecký kariéry. Mně se to tam líbilo, jak on to zahrál, jak vlastně hrál sebe i toho Maňázka e, A právě i měnil ty hlasy, proto si myslím, že to je mnohem, mnohem důležitější než si stánou dubbing. To bych si ani ne. To kdybych jenom slyšel, tak bych asi zbláznil. Takže prostě jako opravdu doporučuju na to v angličtině s, s českými titulky že to opravdu stojí za to, jak tam mění ty hlasy, jak hraje ten herecký výkon. To je opravdu naprosto ne, jako, jako neskutečný a ten konec je naprosto skvělý, takže jako skvěle zajímavý a hlavně i z psychologického hlediska je celý ten film hodně zajímavý, takže to určitě, určitě doporučuju. No ale nebudeme se furt motat kolem filmů, kolem hudby. Já jsou tady samozřejmě další, další témata, které jsou v tuhle chvíli třeba nějakým způsobem naléhavý a to třeba chránit si svoji energii. No, si myslím, že je dneska docela velký téma, samozřejmě Ava tohleto téma hodně rozjíždí. Já jsem teď spíš na to téma toho ukotvování v té hmotě a rozdíl mezi tou, mezi tou jako světlou a temnou stranou, ale také cítím velký, velký, velký nutkání právě chránit si tu svoji energii, opravdu to své biopole, protože včera byl ten sraz a byl samozřejmě skvělý, moc se mi tam líbilo a prostě bylo to takový, měli jsme tam diskuzi a celkově. Ale občas se tam prostě stalo, že tam samozřejmě nějaký člověk měl různý, my tomu říkáme vysávací tendence, jo? teď jde o to, jestli uspěje nebo ne, ale jde o to, že opravdu ti lidé si neuvědomují, co vlastně dělají v tu chvíli. A dobře to tam řekl Jarda Greenwald, my jsme tam teda říkali spousta věcí, škoda, že jsme to nenahráli teda tak Jarda říkal, že pokud jakoby, o sobě přemýšlíte, jestli nejste blázen, tak jste v pořádku, protože blázen vlastně, nik, vlastně nikdy neví, že je blázen. Jo? Takže dokud, protože tam je, ten, tam je ten problém, že pokud skutečně budete blázen, tak vám to bude jedno, protože to nebudete ani vědět. Jo? A tam jde o to, že ty lidé opravdu nemají vůbec žádnou sebereflexy. Nemají vůbec e, si vlastně neuvědomují, co způsobují tím svým konáním nebo, nebo tím, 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 co říkají, já to myslím všeobecně. obecně. Ty lidé si to vůbec neuvědomují, neslyší se, jo? nechápou se. A tam právě bylo takový zvláštní situace, kdy, kdy právě tam byli lidé, kteří sami třeba jim něco vadí, ale právě oni to dělají a proto jim to vadí. Jo, takže člověk, který třeba, nevím, získává obrovským způsobem pozornost, Prostě snaží se snaží se přitahovat pozornost, což je samozřejmě jeden způsobů ze způsobů vysávání energie, tak sám prostě říká, jak nemá rád lidi, kteří prostě vyžadují pozornost. Jo? A jak jim to třeba vadí, jo? jak jim to nepříjemný, když někdo třeba se chová a teď to říkám já přesně jako oni. Jo? Takže tam je třeba si opravdu uvědomit, že to, co nám vadí na ostatních, je většinou to, co děláme sami proto je vždycky důležitý zkoumat, proč s tím máme právě ten problém. To si myslím, že je vždycky důležitý si to, si to uvědomit právě, proč nás to tolik irituje. A pak se s tím dá až pracovat, jo? protože vždycky je k tomu nějaký, nějaký důvod. Vždycky tam je nějaký důvod, proč to ten člověk proč mu to vadí, proč tomu právě věnuje tu pozornost, proč, proč, si toho vlastně všimne. Když je prostě člověk, který třeba, já nevím, dělá přednášku, řeknu příklad, a teď třeba během té přednášky říká nějaký slovo dokola, nebo třeba dělá nějakou gestikulaci a nám to vadí, no tak prostě my jsme ještě schopni tomu člověku to říct, jako to dělat, mě to vadí. Jo, tohle úplně nejvíc zbožňuju, samozřejmě ironicky na lidech. Když jim, když, jim, když jim něco vadí, a řeknu vám, no, a mě to vadí, prostě. A já si říkám, no, tak vyřešte, proč vám to vadí a proč mi to říkáte. Jo, je to můj problém, je to je to vlastně můj způsob vyjadřování, je to to, co aktuálně dělám, a jenom to, že vám to vadí, neznamená, že to mám přestat dělat, protože uh, měli byste vyřešit ten důvod, proč vám to vadí. Takže tohle je taky zase další téma, téma úvaha na zamišlení, jo, jak to ten člověk může brát, že opravdu. Uh, já vždycky říkám, žij a nech žít. To je naprosto jednoduchý a dost, dost teda dost obsáhlý. No a když už tady byla řeč dneska o té rodině, tak vlastně za dvě hodiny mají přijet z rodiče poprvé po půl roce na návštěvu tady k nám do baráku, takže já si jdu asi já jdu trošku nařezat si žíly, pak trošku poklidím, pak si nasypu asi citron, citron do očí, no a pak už třeba mi bude jedno že přijedou, takže, ale ne, já se na ně docela těším, aspoň to tady uvidí, aspoň uvidí, jak si žijeme a doufám, že na mě budou pišný, i když to asi nikdy nebudou, nebo to aspoň nikdy neřeknu. No, takže mějte se krásně, já jdu teda uklízet a přeji tedy krásný den, krásné ráno, krásné odpoledne, krásný večer a krásnou noc. Krásnou noc, krásnou noc, krásnou noc.